jednou na jaře Křemílek a Vochomůr zahrádce. Sluníčko se na ně dívalo z nebeského balkónu a potom zaťukalo zlatým prstem Křemílkovi na rameno. Co pak je? Ale chtěli jsme, aby nám vyrostla kytka a nemáme semínko, řekl Křemílek. Sluníčko ukázalo zlatým prstem a povídá, tamhle jedno leží. Leželo tam semínko a tvářilo se jako děťátko, když spí. Radši se ho Křemílku zeptej, co je zač, povídá Vochomůrka. A Křemílek se opatrně semínka zeptal. Co pak jsi zač? Verbasku, špitlo semínko. A tak Křemílek s Vochomůrkou moc nezmoudřeli, protože semínko mluvilo po latinsku. Vochomůrka tedy udělal patou důlek a Křemílek do něho to semínko zasadil. Navrch přiklopil svou čepičku, aby se semínku líp klíčilo. Potom semínko zalívali a zpívali mu písničku. Dávej semínko, olala, bude z tebe fiala. Dávej semínko, hola, la, bude z tebe fiala. A už to bylo. Kopeček se rozvalil, vykoukla žížala. Sezop, i s tím vaším semínkem. Pořád mi dupete nad hlavou. Vytopili jste mi celý byt. Hodila po Vochomůrkovi semínkem a sjela zpátky do svého podzemního bydlení. Křemílek a Vochomůrka jen bezradně kroutili palcem. Potom Křemílek povídá. Teď to zkusím zase já. Vyvrtal patou důlek, Vochomůrka do něho zasadil semínko a navrch přiklopil svou čepičku. A znovu zalívali a zas tomu semínku zpívali. Dávej semínko, holá, bude z tebe fiala. Dávej semínko, holá, bude z tebe fiala. Všecko to nebylo k ničemu. Semínko se pod zemí ani nehnulo. Je to nějaký lenoch, povídá Křemílek. Ospalec je to. Zívl si Vochomůrka a v tu chvíli usnul. Křemílek povídá, stávej! Ale zívl si a usnul taky. Vy jste mi ale zahradníci, zasmálo se sluníčko na nebi a potom silným sluncovým hlasem zaspívalo. V tu chvíli se špičatá čepička zatřásla a vyklouzly spodní zelené lístky a sluníčko jim podalo své zlaté ruce. Tak pojďte, pojďte, já vám pomůžu. A jak pomáhalo, rostla tam pořád větší kytka a na hlavě jí sedí Vochomůrkova čepice. Sluníčko si kytku prohlídlo od kořínku až po poupata a leklo se. Pro pána, ty nejsi fiala. Kde pak? Řekla kytka. Já jsem divizna. Jenže jsem to těm dvěma kmotrům řekla po latinsku. A smála se, až z toho celá rozkvetla. Kruciš, povídá sluníčko taky málem po latinsku. To jsem to vyvedlo. A radši uteklo za mrak, protože v tu chvíli se Vochomůrka proloupil ze spaní. Kytka mi vzala čepičku,
křikl a hrne se k divizně a rovnou po ní nahoru. A pořád výš, ale když sahal po čepici, uklouzly mu nohy a vochomůrka padá z divizny jako z věže. Krucíš, leklo se sluníčko. Zlatými prsty si ze zlaté hlavy vytrhlo zlatý vlásek a uvázalo z něj zlatého motýla. Když už byl vochomůrka jen na jedno maličké ach od země, zlatý motýl ho vzal na křídla. Nejdřív s ním vyletěl nahoru pro čepičku a pak ho snesl dolů do zelené trávy. Krucíš, povídá si na nebi sluníčko. To ale bylo co. Jednou si křemílek a vochomůrka nesli domů borůvkovou větvičku. U potoka si chtěli trošku odpočinout, ale horké léto už potok málem vypilo. Mezi křemínky se lesklo jen pár kalužek. A v tom křemílek povídá: je, chudák rybička! Ležela tam rybička a ne dosáhnout k vodě. Vochomůrka si nabral z kalušky do čepice a rybku polil. Co se stalo, stalo se. A z rybky je najednou vodník. Taková nepředloženost, povídá. Chtěl jsem si užít rybí veselosti, jenže jsem si trochu víc poskočil a padl jsem na sucho. Mé jméno je, promiňte, Krapík. A co prý je dlužen? A začal v dlani přepočítávat rybí penízky. Křemílek s vochomůrkou jen mávli rukou, zvedli borůvkovou větvičku a šli dál. Doma borůvky otrhali a dali je na talíř. V tom se ale všecko zatřese a borůvky se rozkutálely po světnici. A aby bylo ještě hůř, od rohu k rohu pukla podlaha. A v puklině se něco vyne a přikrucuje. Co to je? Vypadá to jako kořínek, povídá křemílek. O, nebo by to mohl být provázek, hádá vochomůrka. Nakonec za to popadli, táhnou a vytáhli z pukliny draka. Měl tři hlavy a trojím hlasem povídá: byl to dračí ocásek, vy chytráci. Nechtěl radši zpátky celý, řekli křemílek a vochomůrka. Ticho, zamračil se na ně drak. Nejdřív si musím všecko přeskoušet a pak se uvidí. Hlas měl jako tři parní píšťaly. Rozškrtl se do červena, vypustil kouř a křikl: a teď bych něco snět. Křemílek a vochomůrka se tiše jako myšky rozběhli po světnici. Sezbírali rozházené borůvky na talíř a přistrčili to drakovi. Drak borůvky očichal, zobl si první, druhou i třetí hlavou a ošklíbl se. Brrrr! Jenže my nic jiného nemáme, povídá křemílek. Jen dopověděl, dala se první hlava do smíchu a pošeptala druhé. Ha, prý nic nemají. Druhá to řekla třetí a tak si chvíli spolu šeptali a najednou vykřikli: i mají! První se mlsně olízla a očichává vochomůrku. Třetí polkla slinu a očichává křemílka. Druhá, ta prostřední, se navstekala a povídá: a co já? Já nic. A začali se prát. Rozškrtli se do červena, šel z nich kouř a byli do sebe jako železem. Křemílek a vochomůrka už na nic nečekali. Vyběhli z chaloupky, přirazili za sebou dveře a utíkají přes paseku.
Byli od pořezové chaloupky už pěkný kus cesty, když se Bochomůrka ohlídl. Co vidí, to vidí. Jedna dračí hlava se za nimi dívá dveřmi, druhá oknem a ta třetí se protáhla komínem. V tom všecky tři křičeli. Tamhle běží! A drak div nerozbořil chaloupku, jak prudce se z ní vylámal. Vznesl se do povětří a letí rovnou za Křemílkem a Bochomůrkou. Ti dva běží, až se jim třesou ouška. Chtěli přes potok, ale potok je hluboký a voda se v něm divoce žene. Křemílek s Bochomůrkou si jen vzdychli. Aha, to je naše poslední vteřinka, Jouvajs. A just není. Zavolal na ně vodník Krapítko, co tam seděl na vrbě nad potokem. Teď do toho řeknu slovo já. Pořádně si držte nosy. Seskočil z vrby, nabral si na dlaň Krapítek vody a foukl jí přes potok. Potok zahučel a stoupil ještě o 6 kolíků a ihned je všecko jedna jediná hladina. Když přiletěl drak, nikde nikdo, jen voda tam leží jako zrcadlo. Drak níž i výš, ale pořád nikoho nevidí. Udělal na vodu 3 tak vzteklé obličeje, že se vylekal sám sebe. Otočil se a odletěl. No a pak šla zas voda dolů. Za chvíli Křemílek s Bochomůrkou stáli na suchu. Vodník Krapítko každému dal ještě pentličku ze zelené řasy na čepičku a ukázal jim cestu domů do pařezové chaloupky. Jednou šli Křemílek s Bochomůrkou horním koncem paseky. A on tam stojí u kanónu, brouk prskavec a motá něco všema 6 nohama. Přetrhl se mi u kanónu špagátek a nemůžu ho svázat. Ale bys mohl, když ten špagátek jedněma nohama svazuješ a druhýma zas rozvazuješ. Řekl Bochomůrka. Poradili prskavcovi, aby od toho šel a dali se do provázku sami. Křemílek přidržel očko, Bochomůrka protáhl koneček a špagátek zas byl celý. A jeď s tím kanónem radši někam dál, povídá Křemílek. Prskavec se jim poklonil na všech 6 kolínek a na oplátku se zeptal. Nepotřebujete na něco vystřelit? Kdepak? Řekl Křemílek. Tak až budete potřebovat na něco vystřelit, tak ukažte na to prstem a řekněte hurra! Řekl prskavec a odjel s kanónem do lesa. Křemílek s Bochomůrkou šli dál horním koncem paseky a v tom potkají dub. Žaludy se z něho jen sypou. Já ty žaludy pouštím ze strachu, volá dub. A čeho pak se bojíš? Zeptal se Bochomůrka. Dub točí listy po sluníčku i proti němu, ale víc už ani slovo. Křemílek s Bochomůrkou šli tedy dál. A v tom potkají modrý zvonek. Houpá se ráz a ráz na zelené zvonici a klinká na všechny strany. Dejte si všichni pozor, na paseku přišel mužík Kazbunda. Ajajajajajajajaj, povídá Křemílek a dostal starost. Protože Kazbunda je divý mužík, co nepřetrhne, to přerazí. Radši se zavřeme v chaloupce, povídá Bochomůrka. Vběhli do chaloupky, zastrčili závoru a oddychli si. Tak a teď může Kazbunda přijít klidně. A v tom někdo povídá. Už jsem tu.
Dveře odskočily, závora spadla a stojí tam mužík Kazbunda. Na výšku není Kazbundy moc, ale síly má za 40. Jen se na něco podívá, už se to začíná kácet. No, no tak si tu, no, řekl Křemílek. A co nám vlastně chceš? Povídá Vochomůrka. Já jsem přišel pokácet komín, křikl Kazbunda. A proč si nám ho přišel pokácet? Řekl Vochomůrka. No, protože... proto, křikl mužík Kazbunda, vyběhl ze světnice a vylezl na střechu chaloupky. Křemílek s Vochomůrkou zůstali dole a jen na něho volají: Kazbundáku, nestrkej nám do komína! Jenže Kazbunda se tomu smál, až to těm dvěma bralo čepičky. Opřel se do komína. Co teď? Lekl se Křemílek. Kazbunda vyklás komínem čím dál hůř. Ale v tom si Vochomůrka vzpomněl, ukázal na Kazbundáka prstem a zavolal: Hurara! A v tu chvíli tam tryskem přijel brouk prskavec s kanónem. Točí kanón na všechny strany. Tak, na koho mám vystřelit? Na Kazbundáka, co nám strká do komína. Teď! Poručil Vochomůrka jako generál. Prskavec nabil kanón a vystřelil. Mužík Kazbunda jen fouknul a uhnulo mu to kolem ucha. Komín už má na mále. Prskavec naládoval druhou ránu a vystřelil. Ale Kazbunda zase jen foukl a uhnulo mu to kolem druhého ucha. Komín už se málem kácí. Ale to je všecko od špatného ládování, povídá Vochomůrka a vlezl si do kanónu. Křemílek zatáhl za špagátek a dalo to ránu, div se všecko nepřevrhlo. Jak mužík Kazbunda kymácel na střeše s komínem, vrazil do něho Vochomůrka jako generálská koule. Na to neměl Kazbunda dech a sesypal se dolů se střechy. Vochomůrka chvíli podržel komín, aby cihly zas dobře ulehly, a zavolal na Křemílka. Dobrý, už můžeš zatopit, Křemílku. Jednou byl Vochomůrka tak zamyšlený, že až chodil do kolečka. Prosím tě, na co pořád myslíš? Povídá Křemílek. Vochomůrka se zastavil a řekl: Ale já musím pořád myslet na houpačku. Došli si tedy pro prkínko a pro kus provazu a udělali si z toho houpačku. Pověsil jí na součky mezi dva buky. Tak, a já se budu houpat první, protože poněvadž já jsem těžší, řekl Vochomůrka. Víš, to aby se to vyzkoušelo. Vylezl si na houpačku a nejdřív se houpal maličko a pak víc. Tak dost, teď zas já, povídá Křemílek. Kdo pak? Křikl Vochomůrka. Teď ti teprve něco ukážu. A zpívá si houpajdia, houpajda a rozhoupal houpačku, až lítala k nejvyšším větvím. Jenže ona tam měla hnízdo Kunadorinka. Už chvíli jí vztekalo, že se jí Vochomůrka ometá s houpačkou okolo bytu. Ale když letěl kolem po deváté, vystrčila Dorinka drátky, naježila vousy a udělala na Vochomůrku takový kuní obličej, že jen křikl:
Jej, Hulánka, to jsem se lek. A strachy se pustil pro vazu. A jak se pustil pro vazu, Bochomůrka vypadl z houpačky a točil ve vzduchu ouvrty, klopítl o větev a spadl do rince rovnou do hnízda. No, tedy to mám radost, řekla kuna Dorinka. No, to já mám ještě větší radost, povídá Bochomůrka. Jak se teď dostanu dolů? Já do tebe strčím a bude to, řekla Dorinka. No, to bych se tady ale uhodil, to ne, povídá Bochomůrka. Dole stojí Křemílek s nastavenou čepičkou a volá. Bochomůrko, udělej daní huperdum a bude to. Bochomůrka se jen poťukal po čele. Jo, a bude to. Jak mám do ní udělat huperdum, ty chytrej. Dorinka s Bochomůrkou se strkali v hnízdě. A Křemílek chodil okolo buku, aby to líp vymyslel. V tom ho někdo zatahá za patu. Křemílek se podíval a on tam pod listem leží Hraboš Hrstička. Já už se na to chvíli tajně dívám, povídá Hrstička, protože Hraboš musí koukat na kunu vždycky jen tajně. A já bych věděl tajnou radu. Co tak mluvil, vysoukal Hrstička ze svého hrabošího pelechu provaz a omotal ho Křemílkovi kolem pasu. Pak ještě sáhl do pelechu pro kožíšek. Tohle je obnošený hraboší kožíšek. Oblej si ho, Křemílku, a postav se pod buk. Dál už uvidíš. Křemílek se oblékl do kožíšku, zapnul ho na pertličky a stoupil si pod buk. Nahoře v hnízdě se pořád ještě strkají Bochomůrka s Dorinkou. Jak se kuna dostala ke kraji, najednou křikne. Je! Hraboš! A už měla oči jen pro Křemílka, co se dole pod bukem vrtěl v hraboším kožíšku. Sjela po stromě dolů, Křemílka popadla a odnesla si ho do hnízda. Pak křikla na Bochomůrku. Už tě mám dost, abys věděl. Nejdřív do tebe strčím bokem, až sletíš rovnou dolů na zem. A pak si v klidu pohoduju na tom hraboši. Rozeběhla se bokem proti Bochomůrkovi, už mu málem tiká poslední vteřinka. V tom se ale Křemílkovi podařilo rozepnout poslední pertličku na kožíšku. Vyskočil z hrabošího kožíšku a křikl. Joho! Bu, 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 bu. Dorinka se tak vylekala, že ji až do 300 nohy nenesly. A Křemílek s Bochomůrkou se po provaze od hraboše spustili dolů na zem. Houpačka se ještě trošku kolíbala a Bochomůrka povídá. Teď se zas můžeš chvíli houpat ty, Křemílku. Jenže Křemílek si jen zaťukal prstem na čelo. Jednou šli Křemílek s Bochomůrkou po pasece a najednou uslyšeli tenké žalování na 7 hlásků. Ozývá se to z ostružin, řekl Křemílek. Rozběhli se tam a našli v ostružiní 7 větříků zapletených do pichlavých proutků. Vy jste to vyvedli, ale... A Křemílek s Bochomůrkou začali větříky vymotávat. Když to všechno rozpletli, odfučeli větříci přes paseku. Ten 7. se ale vrátil, ulomil z ostružiny proutek, podal ho Křemílkovi a Bochomůrkovi a špitl. Až vám bude do ouvej, ulomte z toho proutku 7 píchláků. Křemílek s Bochomůrkou chvíli postáli, a říkali si, to jsou jenom takové šestivětrné řeči, že jo. Druhý den na večer
šli za tou pasekou a u ostružin stojí víla. Celá je pěkná, ale vlasy má rozdrchané, jako by přespala den v roští. Za chvíli vyjde měsíc a to já musím být učesaná, vzdychá ta víla. A proč? Zeptal se křemílek. Abych mohla měsíčkovi zatancovat, řekla víla. Tak mu zatancuj neučesaná, poradil jí vochomůrka. Víla se lekla a šklopítla palečkem o závoj. To já nesmím. To by z lesa vyběhla tma a já bych v ní zabloudila až do konce. Tak se učeš, poradil jí křemílek. Když já jsem ztratila hřeben a zrcátko, špitla víla. A v tom za horou zavolal stříbrný hlas. Pospěš si, už držím v ruce klíč. Jú, to je měsíček, lekla se víla. A já jsem pořád ještě neučesaná. Křemílek s vochomůrkou řekli víle, aby tam na ně počkala. A vypravili se hledat ztracený hřeben a zrcátko. Hledali hřeben, ale našli jen suchou větvičku. Hledali zrcátko, ale našli jen lístek z osiky. Vrátili se na paseku k víle a ona si vílými prstíčky pomaloučku češe rozcuchané vlásky, jenže to není k ničemu. A my jsme našli jen suchou větvičku a osikový list, povzdychnul si křemílek. A v tom za horou zavolal opět stříbrný hlas. Pospěš si, už strkám klíč do zámku. A bylo slyšet, jak klíč chrastí v nebeském zámku. Víla řekla, jouva, jouva, měsíček už vychází. Nad horou se otevřela nebeská vrátka a vyšel z nich měsíc. Podíval se stříbrně dolů a dost smutně řekl. Zas jedna neučesaná. Jen měsíc dopověděl, udělal někdo 7 tichých krůčků. To tma vyběhla z lesa, běží k neučesané víle, klopítá o bílé kameny, je pořád blíž a pořád větší. To je z toho, že jsme místo hřebínku a zrcátka našli jen suchou větvičku a osikový list, řekl křemílek. Jenže mě zrovna teďkonc něco napadlo, řekl vochomůrka a olámal z ostružinového proutku 7 píchláků. V tu chvíli přiletělo 7 větříků a co prý je? Tuhle učešte vílu, povídá vochomůrka. Ale všecky vlásky pěkně do vlnek a pěkně za ouška. Větříci se zachumelili, pak se do toho dali jemnými prstíčky a už to bylo. Víla tam stojí učesaná jako do měsíčního bálu. Tma si jen něco pošeptala a utekla zpátky do lesa. Větříci sáhli do 7 kapes pro 7 píšťaliček a byla z toho jemná muzika. Víla si podkasala závoj a až do rána tancovala pro měsíček. Křemílek a vochomůrka seděli na mezi. V tom běží kolem křepelka Julča. Pírka se na ní jen třesou. Kam pak, Julčo, tolik utíkáš? Volal křemílek. Ale ztratila jsem 5 peněz a tak je scháním, řekla ve spěchu křepelka Julča a běží dál a pírka jí vadnou od starosti. Křemílek nad tím kroutil hlavou. Asi je nechala ležet někde pod mezí.
Jdi se po nich podívat, pochomůrko. Řekl a sám se vrátil domů do chaloupky. Vochomůrka došel pod mes, nakoukl tam do každé skrýšky, obrátil každý kámen, ale křepelčí peníze ne a ne najít. Až pod tím zeleným listem. Leží pod ním kovařík Lukášek a střásá si na bříško 5 křepelčích peněz. Kdo jsi je vzal? Povídá vochomůrka. Co? Já je nevzal. Já je našel, řekl Lukášek. Tak mi ale i hned dej, já je vrátím křepelce, povídá vochomůrka a rovnou na Lukáška a pobral mu 5 peněz. Jenže v tom kovařík Lukášek vykřikne. Já měl ty peníze jako závaží, teď musím strašně vysoko vyskočit. Hoperdum! A zaluskal klouby a přeskočil vochomůrku. Vochomůrka mohl na tom skoku oči nechat. Potom strčil 5 peněz do kapsy a šel domů do chaloupky. Tak co? Našel jsi? Povídá křemílek. Vochomůrka nic, jen třese s penězi v kapse. Tak tohle není pícha jen od 5 peněz, povídá křemílek. Takže není, řekl vochomůrka. Naučil jsem se totiž od kovaříka Lukáška znamenitou věc. A co je to za věc? Ptá se křemílek. Ale s vochomůrkou už nebyla řeč. Začal luskat palcem, obcházel svou postel a všelico s na ní měřil od hlav až do noh. Potom se položil do peřin a na břicho si vysypal 5 křepelčích peněz. Co to děláš? Povídá křemílek a vochomůrka mu nakázal. Tak podívej, až řeknu, tak mi ty peníze seber z břicha a já tě přeskočím. To je taková znamenitá věc, co jsem se naučil od Lukáška. No jo, stejně bys jinak nedal pokoj, řekl křemílek a sebral mu z břicha 5 peněz. V tom vochomůrka zaluskal všemi klouby a křikl po kovařicku. Hoperdum! Ale nějak přitom zatrhl patami do peřiny. Vyvalilo se peří, hrne se okny ven, valí se ze dveří. Co nemohlo jinudy, vyletělo komínem. Kolem chaloupky se bíle chumelí. Je sníh, řekla mladá pěnička, moudrá jen od jara do léta. Uslyšeli to i kytky na pasece. Honem, honem, do zelené ložnice. No vidíš, a máš to, povídá vochomůrkovi křemílek. To je z té tvé kovařické špumprnády. Udělal jsi na pasece zimu. A co teďko? No. Začali sbírat peříčko po peříčku, ale závěje neubývalo. Až tam přiběhla křepelka Julča a byla samá starost. Už jste našli 5 peněz, 5 peněz. Ale kutálejí se tamhle někde pod postelí, řekl křemílek. Julča se rozběhla k 5 křepelčím penězům. A jak se k ním hnala? Zdvihl se jí od křídel takový vítr a fučení, že to odfouklo všecko peří až někam za třetí les. Je, už to zase přešlo, zavolala pěnička a kytky znova rozkvetly. Jen vochomůrka smutně louskal kloubkem, že mu uletěla peřina. Jednou křemílek a vochomůrka seděli v trávě a přiletěl k ním komár. Takový tenký panáček. Lítá sem a lítá tam, až od toho těm dvěma píská v uších. Nakonec povídá: Mzz, to je muzika, co? Taková tenká. Taková komáří.
řekli Křemílek a Vochomůrka. Když se vám má muzika nelíbí, tak to já vás píchnu. Křikl komár a roztočil se jim kolem uší. Dej si na nás pozor, povídá Křemílek a zahrozil na komára prstem. Komár mu sedl rovnou na prst a už si chystá sosák. Vochomůrka smekl čepičku a komára do ní chytil. Komár byl pod čepičkou, ale nakonec Vochomůrka povídá. Přece nemůžu pořád chodit bez čepičky. Tak komára pustili a znovu si sedli do trávy. Najednou někdo křikne. Cíprsk, achich, achich, cíprsk. Po pasice běží ohnivý mužík a na každém kroku. Cíprsk, achich, achich. Rojí se to od něho jiskrami, že už málem chytá tráva. Co to vyvádíš? Křikl Křemílek. Ohnivý mužík se zastavil, patou si vyryl do země důlek, aby nepodpálil, a skrčil se do něho. Co bych vyváděl? Stůňu. Dostal jsem škrtavku. Tak proč si nelehneš, když stůňáš? Povídá Vochomůrka. Ohnivý mužík vzdychl, až se udělalo trochu kouře. Proti škrtavce nic nepomáhá. To je ale divná nemoc, povídá Vochomůrka. Tak co vlastně proti ní pomáhá? Ohnivý mužík polikal jiskřičky. To by se museli přivést 4 velké kameny a musela by se z nich udělat taková komůrka. A já bych si do ní vlezl a vyškrtal bych se 60krát a byl by ode mě pokoj. Křemílek s Vochomůrkou se rovnou rozběhli do chaloupky pro vozík. Křemílek táhl u oje a Vochomůrka strkal vzadu. Tak dojeli k hromadě kamenů. Tyhle 4 jsou největší, povídá Křemílek. O jo, jenže kdo je unese, na to se musí chytře, řekl Vochomůrka. Ale jak? Povídá Křemílek. Chvíli tedy kameny obcházeli, až Křemílek řekl. Asi je budeme muset docela obyčejně naložit. V proutkách si nalámali sochory, každý snědl borůvku pro větší sílu a dali se do toho. Pot se z nich jenom lil, až měli klusko pod patami. Když kameny naložili, zapřáhli se k oji a jeli. Cesta byla z kopečka a vozík jim div nevběhl na paty. Po rovině jeli pomaloučku a Křemílek byl samá starost. Jen aby se nám ohnivý mužík zatím od škrtání neustonal. Pak přijeli pod kopec, táhli, až ve vozíku praštělo. Vozíku se ale nechce nahoru ani oloukoť. Založili kola klínem, pustili oj a Vochomůrka povídá. Chudák ohniváček, nikdo mu nepomůže, uškrtá se na amen. V tom se tam nese komár. Rozhlídl se, nabrousil si sosák do tenka a začal si zpívat tenkou písničku. Pich, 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 pichy, ať si sudí nebo lichý. Křemílek s Vochomůrkou popadli za voj a vyjeli s vozíkem do kopce tak prudce, že nahoře nebyl k zastavení. Nakonec postavili ze 4 velkých kamenů komoru, ohnivý mužík si do ní vlezl a škrtal do 60. Když vyšel z komory, byl spokojený a mírný do růžova. Tak vám, Křemílku s Vochomůrkou, děkuji. Líbezně se rozškrtl a bylo to jako roj svatojánků. Potom odešel do skal, kde ohniví mužíci bydlí, aby zbytečně něco nepodpálili.
Do zimy byl už jen vrabčí krok a Křemílek s Vochomůrkou hostili ptáčky semínkem. Byl tam taky jeden moudivláček a ostatní mu pořád brali. A tak mu Vochomůrka sám dával semínko po semínku. Vítr toho dne neměl co dělat a hledal nějakou zábavu. Přihnal se k pařezové chaloupce a zahvízdal. Že mě nedohoníte. To se ví, že jo, koukej. Křikl Vochomůrka a vběhl za větrem do chaloupky. Dveře bouchaly a okna jen řinčela. No tak, teda, co je moc, to je moc, povídá Křemílek. Rozběhl se taky do chaloupky a otevřel dvířka u pece. Vítr vletěl do pece a Křemílek za ním přirazil dvířka. Tak, hotovo a je od tebe pokoj. Jenže za chvíli někdo tluče na okno. A on to vítr a celý černý, jak vyletěl komínem. Tohle vám nedaruju, křikl a odvál přes les. Za chvilku zas někdo klepe na okno, ale byla to maličká víla, lehoučká jako pápěří. Křemílek s Vochomůrkou vyšli před chaloupku. Víla k ním udělala tři krůčky a řekla: já vám zatancuju pro radost. Chcete? Křemílek s Vochomůrkou kývli, až jim na hlavě poskočily čepičky. Jenže nejdřív byste mi museli udělat nějakou muziku. Bez muziky to prosím nejde. Křemílek s Vochomůrkou se hned dali do práce. Ze suchých stébel trávy nadělali píšťalky a z těch píšťalek sestavili varhánky. Vochomůrka šlapal měchy, Křemílek si sedl k varhánkám a povídá: prosím, taneček pro malou vílu. Merci, špitla víla a dala se do tance. Tančila tak lehonce, že se ani stéblo trávy nezachvělo. Tančila po špičkách a na patičkách a s rukama nahoře i dole. Byla to taková krása, že Vochomůrka zapomněl šlapat a Křemílek hrát. Ale varhánky hrály sami a maličká víla tančila. Jenže z lesa tajně vyšel vítr. Vynese a províjí mezi ostružinami a pořád blíž k té maličké víle. A popadl jí a už jí nese. Vždyť mě rozfoukáš, pláče maličká víla. Vítr se jen tiše zasmál a nese jí dál. Křemílek s Vochomůrkou se za ním rozběhli, mávají čepičkami a volají: pozor, vždyť nám ji rozfoukáš, je maličká. Vítr se žene jako bouřka a odnáší maličkou vílu pod oblaky. Křemílek s Vochomůrkou si sedli na pařez a byli smutní. Jak byla ta písnička, co jsme hráli tý sladoučký víle, povídá Vochomůrka. Já už ani nevím, řekl Křemílek. A když byli nejsmutnější, přiletěl tam moudivláček, kterému Vochomůrka sypal semínko po semínku. Prohlídl si ty dva smutné a zaspíval. Počkejte tu, já už se postarám. Vochomůrka jen mávl rukou. Ojo, ty se už postaráš, ty takový
takový pidi píroko. Ale moudi vláček už se nese nahoru pod oblaky, poletuje od ptáčka k ptáčkovi a každému dal ptačí znamení. Nejdřív svolal ptáčky do houfu, pak jich byl plný oblak a nakonec celý mrak. A všecko se to žene za větrem. Všecko to típá, pípá, cvrdliká a čím čaruje. Hned nám vrektu mrektu vílá, kde si vrektu jen vrektu vílá. A to zas ne, to já se s vámi o ní poperu, houkl vítr. Prali se tam spolu pod oblaky, až se všude sypala ptačí peříčka. Nakonec ptáci ale vítr rozehnali na 10 000 vánků. Jú, vítr prohrá, řekla maličká víla. Moudi vláček si ji posadil mezi křídla a letěl s ní dolů. Pořád níž až na paseku, kde stály varhánky. Bochomůrka opět šlapal měchy, křemílek mačkal klapky a ptáčci s vílou tancovali tanec pro 1 000 ptáčků a pro jednu maličkou vílu.